Zůstává. Jezdecký spolek Mětice reprezentuje Vanilka 6 a v jejím sedle Anna Šolcová. A to byla nepobyla, a to se mi nerozkopla, to se jako byla rozhodla sama. To se byla rozhodla. Já jsem chtěla ještě celá větečka, a ona že ne. Tak to by já bych na Valachovi neskočila ani kavaleru. Ona nemá ani druhého. Tam ten jí vypad a tohle si jí rozhodlo tam lejít netužem, ale to Ty jste mě hoši uklidnili, teď jsem si to už všimla. Já tady špatně celou dobu nekoukám radši. A je to dobrý, je to dobrý. Baví, dobrý, staví. Jo, no. Jo, já bych když tego měla podjednávala svůj parkour vlastně už to bylo. Ještě teďka ne, řekl ten debil skáček. Ne, ona spadla. Už to nevydržela. Ale musíš tam mít. Tak,